Takže čus lidi, vítám z dalšího videa a dnešní video pokračuje ještě kariéru za Chelsea. Vím, že tady dlouho nebyla, ale prostě ta FIFA mě nebavila, ale dostal jsem na to obrovskou chuť. A Chelsea dneska vyhodila Lamparda, nebo včera, teď se nejsem úplně jistý, jak to mám ty informace, ale je mi trošku líto, jak se Chelsea nedaří v lize, jsou asi snad 8. 9. a je to strašně sympatický tým, je to můj jeden z nejoblíbenějších týmů vůbec a Chelsea mám rád od malička. A trošku mi jich je líto a tak nějak jsem tu FIFA nehrál. A nějak jsem na to dostal chuť, říkám si, co se vrátit jako starý Chris, vydávat kariéry a poslat ten svůj tým tam, kam patří. A Chelsea momentálně je na tom docela bídně v realitě. Já jsem, nevím, kde jsme skončili minule, já jsem upřímně něco už hrál za kamerou, já jsem nechtěl ještě točit, nechtěl jsem to úplně ještě říkám, zkusím si to, abych nenatáčel bez nálady, ale prostě mě to baví. Ukážu vám kalendář, jak jsme na tom. Jak jsme na tom celkově, co se týče těch výher poslední, za poslední zápasy. Prohráli jsme tady s Leicesterem, ale vyhráli jsme zápas s CSKA Moskva, pak jsme tady prohráli s Liverpoolem, to nevím, jestli jste viděli nebo neviděli, pak je to Sheffield výhra, Leeds United výhra, Burnley, Bristol, to byl pohár a výhra na CSKA. Takže se nám docela daří, jsme třetí, což samozřejmě v anglické lize být třetí není ostuda. Jaká tam je konkurence těch bohatých klubů, těch kvalitních klubů. Co my uděláme, ale... uděláme si sestavu na dnešní klání ze Citizens. To samozřejmě odehráme. Máme tady nějaký nováčky, je tady mladíčký talent z naší akademie, kterého jsme si skautovali už jako malýho kluka. Nedá se říct, že to je úplně odchovanec, ale dá se říct, že jsme se ho vlastně jakoby vychovali, dá se říct, že jo, ale samozřejmě je narozený, není to přímo Angličan, takže se tady nenarodil, ale je to tak, že prošel to naší akademii tou naší výchovou, takže dá se říct, že jsme se ho vychovali, vzali jsme se ho úplně jako malinkýho, takže máme tady takového našeho vychovance, já nevím, teďko jenom 17, 67 rating není špatný, já by mě by zajímalo, je to spořící slonoviny. Zakaria je zraněný. Co se týče naší sestavy, tak to vypadá takhle. Dáme Wernera na hrot, vím, že se mu v realitě moc zadaří, fanoušci Chelsea s tím nejsou vůbec spokojení, ale já bych jenom na jeho obhajobu řekl, je to za prvý mladý hráč, furt když si řeknete v Anglii, kdyby tam někdo všel z akademie ve 23 letech, tak si řeknete mladý hráč, má ještě 2-3 roky, jenomže Werner dělal ty výsledky, ale furt je to mladý hráč, zvyká se na to soutěž, ale je to soutěž poprvé v životě a je mu furt 23, není nějak extrémně zkušený těma ligama, takže já bych mu dal samozřejmě často stejný i Kai Havertz. Uděláme teda tu nejsnější cestou samozřejmě na Citizens, co to jen půjde. V zadním přestupu a Kuba musel koupit nějakého stopera, ale zatím se nám jakoby daří, to nebudu říkat, že ne, co se týče na postu stopera, nedostáváme moc gólu a necháme tam Kurta Zumu a Thiago Silva je teda jako výborný. Opravdu, Thiago Silva není úplně vysoký na stopera, stopeři bývají vyšší, jak vidíte, Kurt Zuma má 190, ale není to jakoby nějak málo, ale on má strašně výběr místa, on ani není nějak rychlej, ale on si to odběhne, když na něj jde útok, tak se to výborně vycouvá, je na správných pozicích, má to poziční bránění, takže to prostě obránce potřebuje a je dobrý v hlavičkách, což na tu výšku jste si řekli, že nic moc, ale je výborný. Reece James tam roste, ten už vzrostl plus 3, takže tak. Uděláme samozřejmě i lavičku, Mason Mount, co se týče Kepi Arrizabalagy, tak bychom mu šanci možná mohli nějakou zase dát po dlouhší době. Ale já mám radši Mendyho, takže tam necháme zatím Mendyho. Mendy 197 cm, opravdu vysoký. Jak je na tom Kepa? Jak je vůbec vysoký Kepa? 186, jo. O 11 cm větší, to je docela už znatelný rozdíl v bráně, bych řekl. To se týče i jakoby délky ruk. Naší defenzivní hra je Azpilicueta s Kantem. A překvapivě, ten Azpilicueta tam fakt dobrý, hoši. Fakt je lepší jak Mateo Kovačič, což nechápu, ale opravdu v té hře tam sedí. A ty staty on nemá vůbec špatný na střední defenzivní záložníka, on tam samozřejmě potřebuje mít dobrou nějakou rozehru, určitě to samozřejmě bránit, to on umí, bez pochyby, když je to obránce, ale má i dobrou rozehrávku. Na stopera bych se ho bál dát, ale na té střední defenzivě tam hraje v překvapivě fakt dobře a nemám důvod tam dávat Kovačiče. Co se týče Bena Chilwella, za mě dobrý. Werner, to jsem říkal, to střídám s Abrahamem i tady u nás, moc se mu nedaří ani tady, jakoby není nějak, čekal jsem, že fakt bude explozi 10 branek, minimálně už teď bude mít, máme si nějaký 6, není to špatný, co by se za to dali asi v realitě, ale opravdu je jakoby 180 cm, co se týče na tu fyzickou hru, je líp na tom samozřejmě Abraham, který má skoro 2 metry, takže je silovější, ale zase není tak obratný jako Werner, ale říkám, v té Premier League je to trošku jiný. Na kraji Christian Pulisic a Hakim Ziyech, to je asi zatím v pohodě. Proč jsem to říkal, jak tu sestavu, možná vás to jako někoho nebavilo, ale řekl jsem to z toho důvodu, protože
tady tato série dlouho nebyla. A jenom jsem tak nějak chtěl připomenout naší, naší sestavu. Takže se uvidíme zápase na krásném stadionu v Manchesteru. Na konkrétně na Etihad Stadium. Já nevím, jak slyšíte komentátory, teď mám úplně vyladěný ten zvuk z minula, takže doufám, že to tak nějak slyšíte v pohodě, že se nepřizváváme, já doufám, že to je v klidu. A bude to samozřejmě velký šlágr City. City jsou opravdu výborný tým. Ačka se to není Sabitzer. No a posílá si ten, co vypadá, že se vyprácí. 6 branek zaznamená tento záložník. Tak to je na pozáložníka dost dobrý. Vidíte krásnou grafiku. A tady vidíte Hakima, Zieka a Kristiana Pulisiče. Pojďme se podívat na rozestavení Citizens. Bráně Ederson, obrana Cancelo, Stones, Laporte a Kyle Walker, Laporte, De Bruyne, Fernandinho a Marcel Sabitzer, Bernardo Silva, Sergio Aguero a Raheem Sterling. Náhradníky ty si můžete přečíst vlevo, co udělal sestavu Pep Guardiola. Pojďme se ještě podívat na rozestavení samozřejmě Chelsea. Tady se ještě podíváme na podání sportovně ruk ze zhrodčími i s protihráči. Pojďme se podívat na rozestavení Chelsea na dnešní utkání v bráně Edward Mendy. Pak je tam Reece James, Thiago Silva, Kurt Zuma a Ben Chilwell. Co se týče zálohy N'Golo Kante a Cesar Azpilicueta, Hakim Ziyech, Kai Havertz, Christian Pulisic a na hru tu bude Timo Werner. Toto přepravil Frank Lampard. Určitě stojí za zmínku to rozestavení Cesara Azpilicuety. Je to velké překvapení, co se týče rozestavení Franka Lamparda, ale zatím mu to vychází. Chelsea na třetí příčce, pojďme dneska porazit Citizens a pojďme se posunout dál. Zápas začíná, pojďme na to, pojďme si užít dnešní šlágr City versus Chelsea. A bylo on už tady Aguero, Kevin De Bruyne, Aguero, Kevin De Bruyne a ten nabírá rychlost. Kevin De Bruyne ale má výborné krytí balónu. Bernardo Silva benchoval, se ho snaží, ale výborně Eduardo. Edward Mendy, samozřejmě volám se. Havertz. Tady je Werner. Výborná výměna, ale tady nikdo bohužel není. Azpilicueta. Kai Havertz. N'Golo Kante. Thiago Silva. Kurt Zuma. A zatím se tam těžko dostáváme přes ten blok City. Azpilicueta by to chtěl nějakou rychlou předávku. Výborně to udělal Kante. Ale tady Kai Havertz zaspal a už je tady Kevin De Bruyne. Sabitzer. Fernandinho. Stále Fernandinho, Kevin De Bruyne. Ale Azpilicueta ho dobíhá, opravdu dobrá defenzivní práce ze Azpilicuety. A vidíte, že se tam pohybuje velice dobře. Pane Thiago Silva, podívejte se na to krytí, tato poziční hru Thiaga Silvy. Opravdu něco výborný. Pozor na to, tam byl faul. Bernardo Silva. Cancelo. Bernardo Silva, portugalská výměna. Bernardo Silva. Ale tady by měl být Reece James a udělal to výborně Kurt Zuma. Kai Havertz a tady Hakim Ziyech, první nabídka. Hakim Ziyech ukazuje, že má rychlé nohy a výbornou techniku. Vidíte na tu techniku Hakima Ziyecha. Reece James. Reece James je hodně rychlej. A krásná kombinace Kanteho zakončení. Ale bohužel, nebo to byl Thiago Silva, tam dokonce zběhl. Ne, to je ještě ten faul Thiaga. To bylo opravdu Kante, co tam střílel. Ale bohužel to nezapadlo. Mezi tři tyče, ale máme střelu. Je to takový zatím utahaný zápas, upřímně. A pozor, teď tady je Raheem Sterling. Toho křižuje Thiago Silva. Ale výborně Thiago. Thiago je opravdu velice velká jistota. Co se týče obrany Chelsea, opravdu hraje fantasticky. Zuma tam docela propadá. Ale, a to by měl být teoreticky rychlejší, co se týče. Ale ta poziční hra opravdu je výborná. Thiago Silva, opravdu si to umí vystát. Umí si to takzvaně vyklusat. Tu poziční hru a musí najít tam, kde má stát. Tu pozici. Zatím to takhle necháme, zatím ten tým hraje. Nehraje nějak špatně, akorát ta efektivita vepředu, nic moc. Tady Christian Pulisic, ten se chtěl uvolnit, ale výborně opět Cancelo.
hraje dneska výborný zápas, zastavil tam hrozně moc útoku. A City opět v nátlaku, tady to by měl být Mendy a taky tak má. Pojď to rychle hodit, brácho. No, ale tohle bylo hozený dost na nic a teď se to může těšit Aguero. Kyle Walker. A pozor, a to je první branka. Kyle Walker a center, tam si to našel výborně Kevin De Bruyne. A otvírá skóre. Uděláme nějakou změnu. Střídal Pep Guardiola, já tam vyšlu. Možná ten střed, ta přenesení hry, já říkám, že Werner a ta rozhrávka. Možná tak uděláme takovou změnu, já nevím, jestli tam zkusit dát Masona Mounta. Místo Azpilicuety, anebo Kovačiče, já zkusím Kovačiče. Azpilicuetu teďkon střednem. To, jak jsem ho vychvaloval, tak ten zápas mu výjimečně fakt nedaří, tak zkusíme změnu do středu. A když to nepůjde, tak tam je Abraham, půjde na hrot, co se týče centru. Zkusíme to trošku jinak nakopávat, protože opravdu co se týče rychlostně, tak se tam těžko dostáváme. Tady je Pulisic, a hele, Pulisic. A teď tak chtěl centrovat na Kaja Havertze, který se tam zbíhal do středu, ale... A další střídání, pojďme se na to podívat. Bernardo Silva dolů, do hry jde Oliver Torres? Nebo kdo to je? Střídání mám to... Jo, je to tady střídání Silva dolů a do hry Torres, je to tak. Havertz, prudkej centr do vápna, pojďme zkusit. Tam je na zoomu, to je přesně jeho parketa. Hlavičku vyhrál, ale neumístil, absolutně, škoda. Bude krátká rozhrávka od City. Mateo Kovačič na balónu. Ten určitě by se rád vyznamenal. A hned tady rozval krásnou nahrávku, tak to ne! Hoši, já jsem střídající mák. Timo Werner dostal jednu jedinou nahrávku za zápas povedenou a dokázali využít. Tak teď musíme Matea pochválit, opravdu ukázal, proč on je ten záložník. Opravdu má krásný, výborný dotyk, první, to jednoznačně. A hlavně ta nahrávka, tam měla opravdu oči. Podívejte se pod žlutovku a ta nahrávka přesně včas a Timo Werner dokázal, tady už to bude mít obrana hrozně těžký, tady ty útoky za obranu, to samozřejmě John Stones nemůže stíhat. A my srovnáváme chod toto utkání na 1-1, tak teď hoši, sedmý gol Tima Wernera. A musím pochválit Matea, Mateo to teď udělal famózně. Opravdu je pravda, že Azpilicueta a Kanté jsou spíš do té defenzivy, to je opravdu, když budeme hrát nějaký defenzivní zápas, budeme chtít uhrát nějaký výsledek do defenzivy, ale co se týče nějakého tvoření, tak jednoznačně to Mateo teď ukázal tu fantastickou nahrávku, tam měl opravdu oči a další by nahrávka a opět tady Timo Werner, tak to je neuvěřitelné. Timo Werner, Werner, a je to 2-1, no tak to je fantastický a nedělal bych se, kdyby to opět nahrál Mateo, tak tohle je opravdu zápas Kovačiče. Pojďme se na to podívat, kdo to nahrál. Fantazie, hoši, fantazie, to byl Kai Havertz tentokrát a Werner opět utekl celé obraně a že tam udělal takovou parádičku, aby zmátl golman, aby šel doleva a nakonec to poslal doprava. A my vedeme 2-1, Timo Werner, dvě branky tohoto utkání. Barkley hraje proti nám. Výborně, ty jako jsou ty rozhrávky, to je fakt něco. To vypadá tak strašně jednoduše, ale opravdu on to prostě dá i pod tlakem. Werner, a teďko nole byl odzbrojený, bohužel. A pozor, tady opět náporu City, tak pozor, ještě to asi bude mít nějaký nápor. Tenhle ten útok. Výborně Mendy. A Kanté, podívejte se. A teď Kai Havertz. A tam se nabídka Wernera stihne. Stihl, Werner ukázal teď svoji rychlost. Je tady opět Havertz, teď německý duo hraje fantasticky. A podívejte se na Tima Wernera, to si teď dovolil. Opravdu z něj to všechno spadlo a teď ještě chtěl obejít Kancela, to už je trošku těžší hříšek. Střídání uděláme, dáme tam Tomoriho místo Havertze. Jestli to teda ještě vystřídá, to je otázka. Dáme ho tady takhle napřed stopera. Jo, ještě že by? Jo, super. Uděláme tam obrovský blok a to už by jsme měli ubránit. Tak, ještě to udělají nakrátko, dobře. Mají poslední minutu, pojďme to ubránit. Pojďme to prostě ubránit. Reece James, super. Super Reece, a to znamená vítězství.
2-1 na půdě Citizens, tak to je velká výhra. Samozřejmě man of the match, jednoznačně Timo Werner, ale... Kašleme na rozhovor po zápase, ale... Co se týče Mateo Kováčiče, ten to celý nastartoval, takže Mateo taky big up. A co nás bude čekat teďko? Zápas se Sevillou, to Simnem samozřejmě klasicky. Samozřejmě to klasicky Simnem, dáme tam od začátku asi toho Kováčiče. Trošku to protočíme, ať si ty kluci odpočinou, nevím, co nás tam pak čeká. Co nás tam poté čeká. Tak Mateo, bude do hry. Dáme, zkusíme Tomoriho, když si jim zůstane. Kalum. A Werner má fazonu. Wernera tam musíme nechat, bylo by to škoda teď, že ve formě ho dávat dolů. Potřeba by na ledě zůstal. Samozřejmě odpočinout si může, ale až díl. Přece jenom to mladý hráč. Ale když je někdo ve formě, tak je škoda ho nenastavit. Může ho to takhle i vyrušit. Takže... Pojďme na to rychlou simulation. A doufujeme, že porazíme. Sivu 2-2, OK. A Werner zase gol, Havertz taky, takže... Opravdu se jim začalo najednou dařit, což je super. Kdyby to tak bylo i v realitě, vůbec bych se nezlobil. Čeká nás Christopelis, to je samozřejmě důležitý, my potřebujeme Lilze hrát co nejlépe. Díky za příležitost Kepa. Kepa dostane asi šanci teďko, dám Kepovi šanci proti Christo. Mendy dostal ty dva góly proti Sevě, co týče za poslední dva zápasy tři góly. Není to vůbec špatný, to neříkám, ale tak dáme mu šanci. Tak jo. Super. Super, super. A teď nás teda čeká Crystal Palace. To bude taky důležitý zápas. V lize jsme druzí, samozřejmě chceme tu ligu vyhrát. Chceme jít co nejvýše. A na to musím odpovídat a na vás kašlu asi. Nebo ne. Odpovíme. Zuma nám děkuje. Děláš mi radost. Asi jo. Protože jsme máš své místo v týmu. Já Kepovi šanci prostě dám, ještě ho nechci úplně odepsat. No. Aha, a pozor, Zakaria se vrací, takže Mateo se vrátil v dobré formě, nebo teďkon se dostal do dobré formy a už se nám vrací Zakaria, no a tak samozřejmě bude hrát asi až třeba za týden, takže ještě do zápasu Kova dostane. A pojďme udělat teda sestavu na Crystal Palace. Hakim Ziyech, Kante, Kovačič. Dáme tady Zumu. Zkusíme asplikovat jako napravo, Ciri se taky odpočíne, ten tam musí běhat každý zápas tom backovi. A tady se sestavou vlítneme na Crystal Palace. Já doufám, že teda to uhrajem. Co se týče 3 bodů. Jsme čtvrtí dokonce až, byli jsme druzí chvíle, tam neměli odrný, my nemáme odrný zápas, budeme mít 34 bodů jako Liverpool. Potřebujeme hrozně vyhrát, hoši, potřebujeme fakt snutně vyhrát. A já doufám, že se nám to povede. Mají samozřejmě dobrý útok, Bačuaj Benteke je dobrý útok. A 2-0, výborně, Werner opět, hoši. A Werner opět, Werner za dnešní video, hoši. 5 gólů ze 3 zápasů, neuvěřitelná forma. Přál bych mu to i v realitě hrozně. Aby se mu začal samozřejmě dařit. A pojďme se podívat na tabulku střelců, jak se je na tom Timo. Teďko teď ten video hodně vidít. Sakra. A Timo Werner je najednou druhej, byl asi sedmej a najednou je druhej, takže super. Super, super. A Bruno Fernandes dává góly, ten neuvěřitelný je, on je střední ofenzivní záložník koši a dává góly. Samozřejmě koupe penalty, to je sice je pravda, ale zase kolik koupnete penalt za sezónu, že jo? V lize. Tak 3, 4, 5. Je pravda, že on asi všechny, co kopal, tak proměnil, no. Ale i tak prostě, ne každý, že samozřejmě promění penalty všechny. Má snad 100% úspěšnost Bruno a hlavně dává určitě i gól ze hry, takže... Takže palec nahoru. Hoši, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud zanechte like, odběr a komentář. Určitě mi zanechte co nejvíc lajkosů to půjde, abych viděl ten zájem po dlouhé době. A pokud to půjde, zítra bych natočil další video. Pokusím se. A mějte se zatím, mějte se fajn, mějte se hezky a ahoj.